ISU Junior Grand Prix v krasobruslení České 2016 slavnostní vyhlášení výsledků sportovních dvojic. ISU Junior Grand Prix of Figure Skating České 2016 Victory Ceremony Pairs. Na prvním místě se umístili a zlatou medaili získávají reprezentanti České republiky. From the Czech Republic, Anna Dušková, Martin Vidář. Na druhém místě se umístili a stříbrnou medaili získávají reprezentanti Ruska. From Russia, Amina Atachanova and Ilya Spiridonov. Na třetím místě se umístili a bronzovými medailisty se stávají reprezentanti Spojených států amerických. From the USA, Chelsea Liu and Brian Johnson. Medaile předává The Medals are awarded by Mr. Karel Kavka, člen organizačního výboru, DOC member. Květiny předává The Flowers are presented by Mr. Petr Handl, člen organizačního výboru, DOC member. Thank you.
Vrchní rozhodčí paní Jubavka Kytilu Novakovič a technický kontrolor paní Anna Širocká blahopřejí medailistu. The referee, Ms. Jubavka Kytilu Novakovič, and the technical controller, Ms. Anna Širocká, extend congratulations to the medalists. Dámy a pánové, prosím povstaňte, zazní státní hymna vítězů. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of the champion. Dámy a pánové, toto jsou medailisté v kategorii sportovních bojic. Ladies and gentlemen, these are your medalists.